týden. Tentokrát to nahrávám dopředu, tu přednášku, takže se ve čtvrtek nemůžu online připojit. Doufám, že další přednášky už uděláme aspoň online a bude možný trošku nějaký kontakt. Dnešní přednáška je věnována makroskopické anatomii srdce. Samostatné přednášce si potom řekněme něco o vývoji. Jak víte, u člověka existuje malý a velký krevní oběh, které jsou uspořádány paralelně vedle sebe. Pravá část srdce, to je pravá síň a pravá komora, pumpují krev do malého plicního oběhu, kde dochází k jejímu okysličování. Zatímco levá síň, která přijímá tu okysličenou krev, převádí tu krev do levé komory, ze které je potom tlakem hnána do velkého tělního oběhu a je tak zajištěna oxygenace všech vlastně orgánů. Do velkého oběhu potom ještě vlastně se napojuje systém lymfatický, který se napojuje vlastně na žilní systém, takže tak je zajištěn vlastně návrat veškerého objemu, který je rozváděn tím velkým objemem. Když budeme přemýšlet o tom, kde je srdce uloženo a jak se promítá na povrch, tak první údaj, který je, je to samozřejmě v hrudníku, je to v prostoru mezi pravou a levou pleurální dutinou. Tomuto prostoru říkáme mediastinum. Je to konkrétně mediastinum dolní, přední. Když budeme přemýšlet o té projekci na hrudní stěnu, tak si musíme říct, že se k definování těch srdečních hranic používají tradičně čtyři body. Říká se jim testitovy body podle francouzského anatoma z přelomu 19. až 20. století. S výhodou je tyto body si zapamatovat, protože jednak svým způsobem definují polohu toho srdce a zároveň shodou okolností jsou to i místa, kde jsou nejlépe slyšet srdeční ozvy těch jednotlivých chlopní. Takže máme dva body, které jsou lokalizovány do druhého mezižebří a dva body mezižebří pátém. V tom druhém mezižebří vpravo od sterna budeme potom poslouchat chlopeň aortální v bodě, který leží na levo od sterna, potom budeme poslouchat chlopeň pulmonální, pátém mezižebří těsně u sterna vpravo se pak poslouchá chlopeň trikuspidální a pátém mezižebří nalevo těsně navnitř od medioklavikulární čáry, nebo se říká 10 cm od sterna, se potom poslouchá chlopeň mitrální. To jsme trošku předběhli, nicméně, když spojíme tyto body, druhé a páté mezižebří, tak dostaneme tento přibližný tvar, který odpovídá projekci toho srdce. To srdce se nechá pomocí fyzikálního vyšetření, čili pomocí poklepu i vyklepat, ohraničit, čili se poklepem nechá stanovit, jestli je srdce zvětšené nebo nikoliv. Dneska se to všechno nechá přesněji znázornit pomocí zobrazovacích metod, ale myslím si, že určitou představu bychom měli být schopni získat sami svými smysly, čili poklep ani poslech bych nezavrhoval, protože to je to nejjednodušší a jsme toho vlastně schopni kdykoliv, nejsme odkázáni na techniku. Dalo by se říct, že jedna třetina srdce zasahuje napravo od střední čáry
dvě třetiny zasahují nalevo, to srdce částečně naléhá na sternum a přilehlou část žeber. Ta část se označuje jako facies sternalis. Potom samozřejmě srdce značným rozsahem naléhá na bránici, to je facies diafragmatica, a boční plochy srdce jsou překlirity plícemi, které jsou samozřejmě obaleny pleurou. Jsou potom facies pulmonales a zadní plocha srdce, především levá síň, směřuje proti páteři, dokonce naléhá přímo na páteř, a to je potom facies. Ta oblast srdce, která naléhá přímo na sternum při fyzikálním vyšetření, se jeví jako oblast stemněného poklepu. Ta oblast srdce, která je překryta těmi výběžky plic a tou pleurou, je potom označována jako oblast relativního srdečního stemnění při tom fyzikálním vyšetření. Ale to se budete všechno učit na interní propedeutice. Tak a pojďme dál. Tak to vypadá to srdce v hrudníku, pokud odsuneme trochu ty plíce té pleuře a díváme se na srdce, které je stále ještě zabalené v perikardu. Všimněme si ještě vztahu srdce k dalším orgánům. Tady vidíme, že vlastně na srdeční bazi nasedají takové tukové zbytky, to jsou zbytky brzlíku. Čili u dětí na srdeční bazi naléhá brzlík, u dospělých je to tukové vazivo s jeho zbytky. Tady je snímek z pitevny, toto je operační snímek, tak jak to vidí kardiochirurg, když provede sternotomii a roztáhne tím rozvěrákem ta žebra od sebe a ještě se díváme na neotevřený perikard. Snímek po otevření perikardu máme zde. Anatomický preparát, to je zase reálná situace z kardiochirurgického sálu. A vidíte, že na tom vlastním srdci na povrchu dominuje tuk. Pod tenkou vrstvou mezotelu, kterou označujeme jako epikard, se nachází různé množství tukové tkáně, které my říkáme subendokardový tuk. A teprve potom je vlastní svalovina, vlastní myokard, který tady takhle prosvítá tou hnědou barvou. Na tom peroperačním snímku ten tuk od toho myokardu odlišíme ještě lépe. A všimněte si, že to tukové vazivo v sobě skrývá cévy, čili koronární tepny a srdeční žíly jsou schované v tom subendokardovém tuku. Ten chirurg je musí z toho tuku vypreparovat, uvolnit, najít. Pro takovou vaši první orientaci bychom si mohli říct, že toto je oblouk aorty, která vystupuje z levé komory, která je zde. A toto je truncus pulmonalis, který vystupuje z pravé komory. Toto je pravá síň, toto je pravá komora, která naléhá tady na bránici. Tady je srdeční hrot, takzvaný apex cordis. Ten se promítá do páté mezižebří. U hubených osob je patrné, jak to srdce bije do té hrudní stěny a lze tam ten úder toho hrotu docela dobře matat. Když si hubený jedinec lehne na záda a díváte se mu na to mezižebří, tak je i vidět, jak se tam ta hrudní stěna zdvihá v tom mezižebří právě při úderech toho hrotu.
takže to je apex cordis a druhá taková základní část je takzvaná srdeční paze, která je definována jako místo odstupu a vstupu velký C, čili zde je srdeční paze. Tady máme ještě docela dobře vidět vené brachiocefalice, které se stýkají, vzniká z toho jejich soutokem vena cava superior, která potom ústí do pravé síně. To je ještě v té syntopii, to je snímek po odstranění pravé plíce, aby bylo dobře vidět vztah toho srdce, jak naléhá do zádu na páteř. Na transverzálním snímku z magnetické rezonance takhle vidíme obratlové tělo a blízký vztah toho srdce. Tady potom vidíme nalevo, jak mezi páteří a srdcem probíhá sestupná aorta, aorta toracika. A ještě mezi levou síní a páteří je vsunutý vícem. Ještě z těch dalších útvarů, které byste měli být schopni identifikovat a vědět, tak po povrchu perikardu probíhá vlastně nervus phrenicus a sestupuje tak po povrchu perikardu bránici. Pravý phrenicus právě společně s vena cava inferior proráží bránicí na jedný spodní plochu. Levý phrenicus nemá takový společný průběh, ten proráží samostatně a potom se ty phreniky dělí a větví na spodní ploše bránice a motoricky ji inervují a senzitivně potom phreniky inervují i peritoneum, které přiléhá ze spodu bránice. Tady je ještě obrázek, který ukazuje, že když se vyjme to srdce, prostřihne perikard, tak co leží zatím, páteř, vícen a aorta. Na tom snímku opět vidíme aortu, vícen a obratel, čili páteř. Ještě než se pustíme do popisu jednotlivých srdečních oddílů, tak bychom si měli říct, že tedy stěna srdce je tvořena epikardem, což je jednovrstevný mezotel, pod kterým je určitá vrstva tuku. Potom je srdeční svalovina, zvaný myokard, příčně pruhovaná svalovina srdeční, která tvoří vůbec tu nejsilnější vrstvu té srdeční stěny. A ta nejvnitřnější část, ta se nazývá endokard. Je to vlastně vrstva souvislá plochých endotelových buněk, které nasedají na svou bazální laminu a potom na vrstvičku subendokardového vaziva. Základní, bych řekl, úloha toho endokardu je zajistit nesmáčivý povrch, antiagregační povrch pro proudění krve. Ten průřez, který dostaneme, když transverzálně přeřízneme srdce, nám jednak dobře ilustruje ty tři vrstvy, čili epikard se subepikardovým tukem, myokard a endokard. A zároveň nám dobře ukazuje rozdílnou konfiguraci levé a pravé komory. Levá komora je koncentrická na průřezu, čili kulatá oválná, se výrazně silnou stěnou, s výrazně silným myokardem, když to pravá komora je trojuhelníkovitá, její lumen, a síla toho myokardu ve srovnání s tou levou komorou je asi třetinová. Tady je schéma, tady je preparát. A teď se pojďme podívat, jak je to uspořádání do těch dutin. Složitým filogenetickým vývojem došlo k uspořádání do čtyř dutinového srdce, kde je
vytvořena přepážka jednak mezi síněmi, jednak mezi komorami. Jsou vytvořené chlopně mezi síní a komorou a jsou vytvořené chlopně mezi nebo výtokové části. Toto je takzvaná čtyřdutinová projekce, kterou můžeme získat u pacienta, když natočíme jeho echokardiografický záznam, čili pohledem přes mezižebří. Takže tady jsem dal pro určité porovnání anatomický preparát a na něm bych chtěl jednak ukázat to, jak tenká je stěna síní ve srovnání s komorou. Čili podívejte se na opravdu tenkou stěnu jak pravé, tak levé síně. Tam v té tloušťce není pravolevě žádný rozdíl. Potom se podívejte, jak tenká je ta síň vůči té komoře. A všimněte si, prosím, nepoměru mezi tloušťkou pravé a levé komory. Pak si na tomto obrázku můžeme ukázat, že mezi pravou a levou síní je vytvořeno septum interatriální, mezi pravou a levou komorou je také septum interventrikulární. Všimněte si, že převážná část toho interventrikulárního septa je tvořena svalovinou, myokardem, nazvaná pars muscularis septi, a pouze malá část je vazivová, nazvaná pars membranacea septi. A když se budeme pozorně dívat, tak vidíme, že pars membranacea septi v pravém srdci je situována ještě do pravé síně, kdežto v levém srdci je orientována již do levé komory. Čili tohleto oslabené místo toho septa já vyhledám tak, že si dám jeden prst do pravé síně a druhým prstem, ukazováčkem, šahám potom do levé komory těsně pod chlopeň a vyhmatávám tu oslabenou část, membranózní část toho septa. Tento průřez také potom ukazuje chlopení aparát, který je vytvořený mezi síní a komorou, čili cípaté chlopně, jejich závěsy a příslušné papilární svaly. Ale to popíšeme potom detailně pro každý srdeční oddíl. Já budu ty srdeční oddíly popisovat tak, jak je ukazujeme na praktiku, kdy jsou demonstrovány tak, jak vlastně teče ta krev, čili začínáme pravou síní, stéreme do pravé komory, potom začneme levou síní a končíme levou komorou a opouštíme to srdce přes oblouk aorty. Takže díváme se na tomto obrázku na rozstřiženou pravou síň a pravou komoru. Vidíme, že do té pravé síně vyústuje jedna horní dutá a dolní dutá žíla, čili to je ostium vene cava superioris et inferioris. Vidíme, že ústí dolní duté žíly je vytvořena taková duplikatura, taková řasa, tím se říká valva vene cava inferioris, a tato řasa směřuje přímo proti interatriálnímu septu, kde za fetálního vývoje je komunikace s levou síní, takzvané foramen ovale, a tato řasa směřuje tok okysličené krve přímo do levé síně, tak aby jenom minimum krve se dostalo do pravé komory a do plicního oběhu, ale aby maximum té okysličené krve šlo rovnou do levé síně, levé komory a tudy potom do systémového oběhu. Takže můžeme si říci, že toto u dospělého je tzv. Fossa ovalis, pozůstatek po foramen ovale, fetálního vývoje. U dospělého je dobře zřetelná ta hranice, ten okraj je označován jako limbus fossae ovalis. Vidíme, že část té síně je hladká,
a část té síně má svůj určitý reliéf, takovou trámčinu. Ty trámečky myokardu, které jsou takhle viditelné z luminaté síně, jsou označovány jako muskulí pektinátý. Jsou mezi nimi takové prostůrky, mezi těmi muskulí pektinátý, a tam mohou být usazené, přilepené krevní sraženiny, krevní tromby. Ta vlastní hladká část je pozůstatek embryonálního sinus venosus, který vlastně tvoří tu část srdce, která je napojena na ty vlastní velké přívodní žíly, které jsou vlastně postupně přitaženy a vtaženy do té pravé síně. Takže vlastně ten sinus venosus obsahuje ústí tady horní a dolní duté žíly. V tom bývalém sinus venosus je potom ještě jedno ústí, a to je takzvaný sinus coronarius, čili ostium sinus coronarii. Sinus coronarius představuje hlavní žilní kmen, který sbírá většinu krve z myokardu, a ten sinus coronarius právě tu žilní krev z myokardu odvádí právě do pravé síně. My se můžeme teďka zaměřit na to, jak vypadá chlopeň, která je mezi pravou síní a pravou komorou. To ústí mezi pravou síní a pravou komorou se označuje jako ostium atrioventriculare dextrum a je opatřeno tedy trojcípou chlopní. Každý ten cíp té chlopně má svůj název, je to podle polohy, čili máme přední cuspis anterior, potom cíp přilehlý k septu, cuspis septalis, a cíp, který je vzadu, cuspis posterior. Ty chlopně jsou tvořeny duplikaturou toho endokardu, jsou tenké, průsvitné, dobře ohebné, jemné, bezcévné. Do jejich okrajů i do jejich spodní plochy se potom z komorové strany upínají tzv. Šlašinky, chordé tendiné. Ty jsou na té ventrikulární straně potom připojeny k myokardu komor, který zde tvoří tzv. Papilární svaly. Největší z těch papilárních svalů je musculus papillaris anterior, čili sval, který odstupuje od přední plochy pravé komory. Chordé tendiné, které z něj vybíhají, odstupují především ke cuspis anterior a trošku i ke cuspis posterior. Další papilární výrazný sval, který tady je, musculus papillaris posterior, které jde od zadní strany pravé komory. A chordé se rozbíhají ke cuspis posterior a cuspis septalis. A v případě cuspis septalis nemáme jednotný velký papilární sval, ale máme skupinku drobných papilárních svalů. Pokud jeden z nich je nějakým způsobem výraznější, největší, tak se označuje jako tzv. Musculus papillaris septalis. To tak popsal pan Luška, takže se mu říká Lušku sval. Na tomto obrázku se můžeme ještě podívat částečně i do té komory. Měli bychom si tady říct, že komora neprobíhá přímo, ale komora se během vývoje zalomila, zakřivila zhruba do tvaru písmene V. Takže jak v pravé, tak v levé komoře máme takzvanou vtokovou část, což je ta část mezi chlopní a srdečním hrotem, a výtokovou část, která jde od srdečního hrotu podél komorového septa do té příslušné velké cévy, ať je to teda truncus pulmonalis nebo aorta. Ta vtoková část mívá zpravidla vyjádřenější reliéf toho myokardu, čili proto se označuje jako pars trabecularis. Kdežto ta výtoková část bývá hladká, čili tzv. Pars glabra. Tady se podívejme na obrázek z pitevny, který nám ukazuje to pravé ostium atrioventriculare, čili se díváme zhora do pravé síně, tady vidíme reliéf těch muskulů pektinátý,
Tady vidíme přední, zadní a septální cíp. A tady se díváme už do komory a tady jsou zřetelné chordé tendine, které se utínají do okrajů té klopně. Tady je potom patrný vyústění toho sinus coronarius, které může být v některých případech opatřené takovou drobnou klopní valva. Pro takovou pokročilejší orientaci v pravé síni ještě zavádíme takzvaný Kochův trojúhelník. Ten Kochův trojúhelník nám pomáhá lokalizovat polohu části převodního systému. O tom si budeme povídat ještě za chvíli. Vy víte ze střední školy, že převodní systém je něco, co generuje a rozvádí vzruchy myokardu. Takže ta jeho část, která je označovaná jako nodus atrioventricularis, se lokalizuje do takzvaného Kochova trojúhelníku. Kochův trojúhelník můžeme sestrojit, když si vezmeme bazy septálního cípu, potom si najdeme ostium sinus coronarii a potom prodloužíme průběh té valvavené cavae inferioris, to je jedna možnost, anebo si necháme ostium sinus coronarii tady bazy septálního cípu a pod endokardiem budeme hledat takové vyzdvižení, které je podmíněno takzvanou todarovou šlachou, což je takový vazivový útvar. Asi snadnější je si najít valvavené cavae inferioris a podívat se, jak běží a prodloužit ten její průběh. Čili tady pod endokardem v myokardu se nachází atrioventrikulární uzel. Tady jsme již v pravé komoře. Ten první obrázek ukazuje tu tokovou část drsnou od chlopně směrem k hrotu a potom tu část, která jde od hrotu podél septa do toho výtokového traktu, čili do truncus pulmonalis v tomhle případě a vidíme, že je ta komora mnohem hladší. Co všechno najdeme v pravé komoře? Tak tam najdeme jednak ty papilární svaly, které jsme zmiňovali, čili vlastně myokard, který se kontrahuje a tak stahuje, sklápí ty cípy té trojcípé chlopně a otvírá ji tak, takže papilární svaly a potom tam najdeme výrazný myokardiální pruh, který jde septa směrem k bazi toho musculus papillaris anterior. Tento pruh myokardu je podle své polohy označován jako trabecula septomarginalis a obsahuje podstatnou část převodního systému a rozvádí tak aktivaci od srdečního septa právě na stěnu pravé komory. Další útvar, který tady máme, je hrana, která tvoří rozhraní vlastně mezi tou drsnou a hladkou částí, čili mezi vtokovou a výtokovou částí. Je to označováno jako crista supraventricularis. No a to jsem vlastně zapomněl říct, takže když se bychom se myšlenkově vrátili, mě to tady v tom PowerPointu nejde, tak ještě bychom doplnili, že tedy z výtokového traktu odstupuje arteria pulmonalis, která je opatřena pulmonální chlopní a tudy vytéká ta krev tedy do plicnice a do plic. V těch plicích se okysličí a potom zprostředkovaně přes 4 vené pulmonales se vrací do levé síně. Čili zde už je rozstřižena levá síň. Vidíte, že je hladká. Vidíme tady 4 ústí od plicních žil. Vidíme tady pozůstatek z embryonální komunikace po forámen ovále. Tady ta stěna je zeslabená v konceptu. A pak vidíme podobně jako vpravo určitou část té levé síně, která má tu trámčinu, ty muskulí pectináty. Ta část, která obsahuje
obsahuje ty muskulí pectináty, se obecně jmenuje ouško, aurikula. Čili toto je aurikula sinistra. Jinak, zase mezi levou síní a levou komorou je chlopeň. Je to chlopeň dvoucípá, mitrální, čili vidíme zase přední a zadní cíp. Do jeho krajů té chlopně se upínají tady chordé tendiné, které odstupují z papilárních svalů, čili z předního a zadního papilárního svalu, který je tedy v levé komoře. Vidíme zase pohled zhora na tu chlopeň, která je teda někdy označována jako mitrální nebo také dvoucípá. Ten úsek komory, který je pod tou chlopní, má tu drsnou trámčinu, ty výrazné trabekuly, to je toková část té komory. Potom od apexu směrem podél septa do aorty je ta stěna hladká, to je ta výtoková část té levé komory. Z výtokové části levé komory potom vstupuje aorta. To ústí je opatřené aortální chlopní. Všimněte si, že ta aorta při výstupu z té levé komory je takto rozšířená, vytváří tady určité vyklenutí na té stěně, to je označováno jako bulbus aorté. A to vyklenutí té stěny se vlastně nachází nad těmi půlměsíčky té chlopně. Takže hovoříme o vyklenutích, o takzvaných aortálních synech. No, čili nad každým půlměsíčkem je ta aorta vyklenutá, sinus aorté, dexter, sinister, posterior. Právě z těch vyklenutí, z těch synů, potom odstupuje pravá a levá koronární tepna. Tady máme ještě jednou připomenutí toho, jak se liší pravá a levá komora ve svém průřezu. Jednak tvarem a jednak mohutností. Když si uvědomíte, pod jakým tlakem pracuje levá komora, to jsou tlaky 120 na 70 mm sloupce, čili v torech, už to vpravo jsou ty tlaky někde mezi 15 a 25 tory. Na tom průřezu podélném pak zase dobře vidíme větší muskulární část toho interventrikulární septa a v jeho horní části tu část vazivovou membranózní. Interventrikulární septum bývá místem častých defektů a naprostá většina těch defektů je právě v místě pars membranáce, čili ani v pitevně není úplně vzácné, když se najde tady defekt v oblasti pars membranáce a septí. Zde ještě jednou, tady je ten vztah té pars membranáce a pravé síni versus levé komoře. Co se týče myokardu, jeho histologickou strukturou se nebudeme zabývat. My se podíváme na to jeho makroskopické uspořádání. Měli bychom si říct, že myokard byl původně na srdci jednotná kontinuální vrstva, která přecházela ze síní na komory. Během vývoje, během zakládání srdeční kličky a jejího ohýbání potom došlo k oddělení myokardu síní od myokardu komor pomocí vaziva, pomocí srdečního skeletu, tak, že potom vlastně na síních zůstala vrstva vlastně jenom jedna zesílená trámci v místech, kde do těch síní vstupují velké cévy, když to myokard komor je třívrstevný. Na těch komorách, když odpreparujeme ten tuk, můžeme docela dobře pozorovat průběh těch snopců, čili můžeme říkat, že ta zevní
vrstva toho komorového myokardu probíhá šikmo, střední je cirkulární, těchto vnitřní snopce se obracejí vlastně do podélné orientace. Na obrázku vidíme dobře ten šikmý průběh. Při pohledu ze předu to jde zprava zhora doleva dolů směrem k srdečnímu rotu, kde je vytvořen tzv. Srdeční vír a přechází to potom na stranu zadní. To vyříznuté okénko potom ukazuje tu střední cirkulární vrstvu. A tady máme ten vortex cordis, ten vír rotu. A tady vidíme na tom vyvlákněném preparátu jednak ten šikmý průběh zevní vrstvy myokardu, potom ten cirkulární průběh kolem levé a pravé komory v té střední vrstvě. Z toho potom odstupuje ta vnitřní vrstva, která de facto tvoří ty papilární svaly a je orientována podélně. Co se týče síní, tak jak jsem říkal, je výrazně tenčí, je tvořen de facto jednou vrstvou, která je v určitých místech zesílená takovými prstenci, které vlastně lemují ta žilní ústí, ať se jedná teda o kávu nebo o vené pulmonales. A potom je tam několik svazků, které nemají vztah k těm ústím těch cév, probíhají samostatně a vlastně ty zesílené pruhy myokardu na těch síních nejsou podstatné tak pro kontrakci a pro plnění nebo pro vyprazňování, ale protože jsou to kompaktnější svazky myokardu, tak tudy je rozváděn ten vzruch po síních pomocí těch zesílených myokardiálních svazků. Já jsem vám říkal, že myokard je na začátku jednotný pro síně a pro komory. Teprve později je oddělen vazivem srdečního skeletu. Kdybychom si měli říct, co to je srdeční skelet, název trošku klame, není to teda žádná kostěná struktura, i když existují živočichové, kteří mají to vazivo kalcifikované, možná někdy i trošku dojde k osifikaci, jako třeba pes nebo jelen, kteří mají tzv. Oskordis, když to u člověka je to všechno z vaziva. Jsou to jednak čtyři velké vazivové prstence, které jsou uložené v těch síňokomorových ústích a potom v místech odstupu velkých cév a od těchto prstenců vlastně potom odstupují ty jednotlivé cípy těch chlopní. Dále k srdečnímu skeletu počítáme vazivové trojúhelníčky, které ty prstence spojují, takzvaná trigona fibróza. A dále je k tomu srdečnímu skeletu ještě počítaná ta membranózní část toho septa a takzvaná todarová šlacha. Tento obrázek ukazuje vlastně srdeční skelet poté, co byly sneseny síně, takže se díváme vlastně už na pravé a levé atrioventrikulární ústí, kde v tom příslušném prstenci z něj odstupují ty cípy, čili trojcípá a dvojcípá chlopeň. Tady se díváme na anulus aorticus, anulus pulmonalis a příslušné chlopně poloměsíčité. Možná je dobré si uvědomit, že ty chlopně neleží v jedné rovině, ale jsou navzájem skloněné vůči sobě nejrůznějších. Tady máme zase pro vaši představu preparát toho srdečního skeletu, čili čtyři prstence, čili anulus pulmonalis, anulus aorticus, anulus fibrosus dexter, sinister, to vazivové spojení, čili ta trigona fibrosa, a tady můžeme tušit tu pars membranáceu. Toto je schéma, které je asi dobré se naučit kreslit ke zkoušce,
protože jednak vám to připomene, jaké jsou ty cípy, přední, zadní, septální, pravo, přední a zadní cíp. V případě truncus pulmonalis je valva anterior, dextra, sinistra a v případě aorty je to valva dextra, sinistra a posterior. Tady je to přesně naopak mezi aortou a truncus pulmonalis. Taky si uvědomíte, že s vyklenutí té aorty v tom odstupu z pravého a levého vyklenutí potom odstupují ty dvě hlavní koronární stefny. Tady je histologický řez, který nám vlastně ukazuje v průřezu ty vazivové anuly toho srdečního skeletu. Vidíme, jak ten vazivový srdeční skelet vlastně narušuje kontinuitu myokardu síní s kontinuitou myokardu komor. A také vidíme tady vlastně duplikaturu endokardu, která tvoří vlastní chlopeň. Budete se na histologii učit, že to vazivo té chlopně není úplně uniformní, že z té síňové strany má takovou spongiózní úpravu, kdežto z té komorové strany to vazivo je mnohem hustší, kompaktně uspořádaná taková fibrózní část té chlopně. Je to zase dáno těmi tlaky, které panují v síni a tlakem, který panuje v komoře. A na povrchu toho vaziva máme samozřejmě potom ten vlastní endokard, ty endotelové nesmáčivé. Teď bychom se ještě v detailu podívali na ty jednotlivé chlopně. Čili jak jsme si říkali, mezi síní a komorou je chlopeň trikuspidální nebo dvojkuspidální, pravo tri, levo dvojkuspidální. Ten chlopeň aparát se skládá z těch cípů, z chordé tendine a z papilárních svalů. Jak jsme si řekli, vpravo je největší přední papilární sval, vzadu je vytvořen zadní papilární sval a u septálního cípu je to otázka skupinky několika drobných svalů. Všimněte si, že chordé tendine z jednoho papilárního svalu nejdou jenom na jeden cíp, často se rozebíhají k dvěma sousedním cípům. Podobné uspořádání je nalevo, kde máme teda přední a zadní papilární sval a zase z jednoho papilárního svalu jdou chordé tendine k obou. Tady je to rozvinuto plochy, tady je vlastně anatomický preparát, trojčípou chlopní a tady je potom chlopeň polosíčitá, čili chlopeň, která je ve výtokovém traktu, buď v aortě nebo v truncus pulmonalis. Jsou to takové endokardové kapsičky připojené k stěně, čili zase aplikatura. Ten okraj té kapsičky má ten poloměsíčitý vzhled, čili podle toho jméno. Tomu okraji říkáme lunula. A ta lunula má uprostřed takové spuštění, tomu se říká nodulus. Ty tři nodulí se sejdou vždycky při uzávěru té chlopně jako uprostřed hezky dotisnou tu chlopeň. Čili tadyhle se díváme ze zhora na uzavřenou aortální chlopeň. Tady je ta chlopeň rozstřižená, rozvinutá, ta aorta, aby bylo vidět, jak nad těmi kapsičkama je ta aorta vyklenutá a jak tady odstupuje vlastně ústí pravé a levé koronární stefny. Ten obrázek je tady proto, aby jsme si mohli říct, že pacientovi, kterému chlopně skalcifikují a nedostatečně se otvírají nebo se neuzavírají, tak můžeme udělat chlopeň náhradu. Jedna z možností je teda chlopeň umělá. Tady je pacient, který podstoupil náhradu třech chlopní. Druhá možnost je chlopeň z grafty, který získáte z těla zemřelého nebo z nějakého zvíře.
dřete, no, čili biologická náhrada té vopně. Především na fyziologii se budete učit o srdečním cyklu, jak vlastně se mění tlaky v jednotlivých srdečních oddílech, jak dochází u závěru, jak dochází k systole a diastole. Pro nás je to podstatné si připomenout, že právě u závěr těch jednotlivých srdečních fází podmiňuje zvukové akustické elementy, které slyšíme jako takzvané srdeční ozvy. Čili my máme takzvanou první a druhou srdeční ozvu. Ta první ozva vzniká při závěru sýpatých chlopní, čili triku spirální a mitrální chlopeň. A druhá chlopeň vzniká, ta druhá ozva vzniká při závěru aortální a pulmonální chlopně. Ty dvě fyziologické ozvy slyšíme v dospělosti. V mladém věku mohou být slyšitelné přídatné ozvy, třetí a čtvrtá ozva. U někoho je to patrnější, lépe u někoho hůře. Asi záleží, jak máte vycvičené ucho, ale to je zase otázka interní propedeutiky. Čili pro anatomii je podstatné vědět, že první ozva je závěr atrioventrikulární chlopní, druhá je závěr tepenní chlopní. Na internetu se určitě najde celá řada stránek, které se věnují tomu poslechu, takže si můžete najít nejrůznější poslechové nálezy fyziologické potom s různými patologiemi, kde jsou šelesty nebo nedostatky chlopní. Tady máte detailně popsány, jak vzniká ta první druhá ozva, ty přídatné ozvy, i když ty říkám, že nejsou konstantní u všech, jsou spíš v tom věku. To, co je pro nás důležité, je naučit se, kde ty chlopně můžeme poslouchat. Asi bychom si měli uvědomit, že ty chlopně posloucháme v místech, kde jsou slyšet nejlépe, nikoli v místě, kde ta vlastní chlopeň leží. Je to logické poslouchat tam, kde je to slyšet nejlépe, čili připomínám opět druhé mezižebří, vpravo, těsně u sterna, asi centimetr, budeme poslouchat chlopeň aortální. V druhém mezižebří, centimetr od sterna, budeme poslouchat chlopeň pulmonální. V pátém mezižebří, těsně u sterna, to bude chlopeň trikuspidální a zhruba 10 čísel od střední čáry, páté mezižebří vlevo, to bude chlopeň mitrální, tam bude srdeční hrot. Tak, co se týče pořadí poslechu těch chlopní, tak anglická paralelka na to má tuhle pomůcku, kdy se poslouchá nejdříve aortální, potom pulmonální, trikuspidální, mitrální chlopeň. Ta vlastní poloha těch chlopní je za sternem. Mohli bychom si říct, že zde je připojeno třetí žebro, je v takové čáře, kde je připojeno levé třetí žebro ke sternu, k místu, kde je připojeno páté, šesté žebro vpravo, v takové čáře šikmo vlastně leží ty vlastní chlopně, když to my posloucháme ty zvuky dané u závěrem těch chlopní o kousek. Zde se přesmykneme trošku od struktury k funkci a řekneme si něco o převodním systému srdečním. Převodní systém srdeční byl dlouho velkou neznámou. V podstatě dneska víme, že buňky myokardu zahrnují tzv. Pracovní myokard. To jsou buňky, které jsou schopné kontrakce a hrubě řečeno slouží k tomu pumpování, a určitou entitu toho myokardu potom představují buňky převodního systému srdečního, které jsou způsobené k tomu, že jsou schopny
sami generovat ten vzruch a rozvádět. Ale obojí, ta populace, jak pracovní myokard, tak převodní systém srdeční, je vlastně myokard. Toto dlouho nebylo jasné. Myslelo se, že převodní systém srdeční je spíše z nervové tkáně a teprve relativně nedávno z hlediska makroskopického anatomie byl vlastně ten převodní systém popsán. Když se podíváme na ty hlavní milníky, kdy došlo k tomu popisu toho převodního systému, tak musíme začít u té vlastně nejdistálnější části, u těch jemných vláken, které prosvítají pod endokardem komor. Není tomu tak u člověka, tak to je to u ovce nebo u skotu. Tam byl vlastně také ten systém těch subendokardových vláken popsán. Ten, kdo si tohoto uspořádání všiml, byl Jan Evangelista Purkyně, když ještě pracoval ve Bratislavi, kdy poprvé v roce 1839 popsal ty proužky a vlákna jako šňůrky příšeré pod endokardem komor na ovčích a hovězích srdcích. Čili pokud byste chtěli to sledovat, jak vypadají Purkyňova vlákna, po něm pojmenovaná, si musíte v řeznictví koupit hovězí srdce. Další, kdo popsal další část toho převodního systému, byl Wilhelm Hiss, asi o 50 let později. Byl internista, fyziolog, který prováděl pokusy, kdy přetínal vlastně spojení mezi síní a komorou, které procházelo v septum. Tam identifikoval takový určitý svazek a dneska se tomu říká Hissův svazek, neboli fasciculus atrioventricularis. Ani ne, o 15 let později přichází mladý Japonec Suamo Tavara na stáž z Japonska do Německa k známému patologovi Ashoffovi a věnuje se preparaci srdcí nejen lidských, ale i zvířecích a identifikuje uzlík tkáně, zvaný nodus atrioventricularis, identifikuje jeho kontinuitu s tím atrioventrikulárním svazkem a potom si všímá, že ten atrioventrikulární Hissův svazek se rozpadá do dvou ramének, která se po něm jmenují, čili pravé a levé Tavarovo ramenko. A o rok později potom Kate a Fleck popisují nodus sinoatrialis. Čili kdybych to měl shrnout, jenom ty jednotlivé části, pak se k tomu vrátíme, tak je převodní systém tvořen sinoatriálním uzlem, který leží ve stěně pravé síně, poblíž ústí vena cava superior, za chvíli si řekneme přesně kde. Potom uzlem atrioventrikulární, který leží na rozhraní pravé síně a pravé komory. My ho vyhledáváme pomocí toho Kochova trojúhelníku. Z něj potom odstupuje fasciculus atrioventricularis, nebo Hissův svazek, který prochází membranózní částí srdečního septa a rozpadá se na pravé a levé ramenko. Ta ramenka probíhají v interventrikulárním septu a potom přechází na volnou stěnu komory jako tzv. Rámy subendokardiales neboli Purkyňova vlákna. Tady je ten původní Purkyňův popis. Ten, kdo je pozorný, tak si všiml, že na předchozím diáku bylo 1839, tady je 1845. Tento Purkyně publikoval dvakrát, nejdříve polsky a potom německy.
letopočty, proto se vyskytují dva letopočty u těch publikací. A co tedy vědět o převodním systému? Jednak je tedy tvořen modifikovanými kardiomyocyty. Od těch vláken toho pracovního myokardu se liší především tím, že nemají ten kontraktilní aparát. V mikroskopu se jeví mnohem světlejší a snější, což je dáno zase přítomně větší koncentrací glykogenu. A v tom samotném převodním systému ještě můžeme rozlišovat tzv. Nodální myocyty. Jsou buňky, které tvoří ty vlastní uzlíky, a potom tzv. Myocyty typu purkyňových buněk, které vlastně tvoří ta purkyňová vlákna. Když si vezmeme průřez srdcem, tak tady vidíme pracovní myokard a tady část toho převodního systému, kde je vidět ty buňky opravdu. Co se týče to sinoatriálního uzlu. Tak sinoatriální uzel leží v zesíleném pruhu myokardu, který odděluje vlastně pravé ouško od sinus venosus. Ten zesílený pruh myokardu se jmenuje crista terminalis, tak ten pruh myokardu prominuje do lumina té pravé síně. Navenek té pravé síně je to vidět jako takové prohnutí, takzvaný sulcus terminalis. A v Christi terminalis najdeme ten nodus sinoatrialis. Jak ho zidentifikujeme? Můžeme ho identifikovat pomocí tepenky, která probíhá jeho dlouhou osou, takzvaná arteria nodi sinoatrialis. A ten uzlík je koncentricky uspořádán kolem. Jo. Tenhle ten uzel generuje ten primární rytmus. Vy víte, že základní rytmus srdce je kolem 70 za minutu. Nicméně ta frekvence, s jakou pracuje ten sinoatriální rytmus, teda ten sinoatriální uzlík, je o něco vyšší a k zpomalení na těch 70 dochází v tom atrioventrikulárním. No a jak se dostává ten zruch z toho sinoatriálního uzlu k tomu atrioventrikulárnímu uzlu? Vaše paměťová stopa by měla říkat, že na tom schématu nebylo nakresleno nic mezi SA a AV uzlem. Je to správně, vlastně ten vzruch se tou síní šíří jinak než převodním systémem a tou síní se šíří zesílenými pruhy myokardu. Až budete v pitevně, tak se podívejte na stěnu té síně a zjistíte, že ten myokard je papírově tenký a jenom místy jsou nějaké zesílené pruhy. Tyhle ty pruhy, protože jsou silnější, tak vedou rychleji ty vzruchy a jsou popisovány jako vlastně takzvané preferenční cesty, kudy se šíří ten vzruch. Ne, že by se absolutně nemohl šířit ten vzruch tím tenkým myokardem, ale on radši běží tím zesíleným. Čili jsou pro ty zesílené pruhy označovány jako takzvané preferenční cesty. A rozlišujeme takzvaný přední, střední a zadní trakt, svazek. A ještě svazek zesíleného myokardu, který převádí ten vzruch na levou síň, nazvaný Bachmannův interatriální. Takže zde vzniká ten vzruch. Tady jsou ty tři preferenční cesty, které vedou ten vzruch do toho atrioventrikulárního uzlu. Tady je ten interatriální svazek, který běží napříč na levou síň, aby se aktivovala zároveň s pravou síní. V tom atrioventrikulárním uzlu vidíme, že leží v tom kochově trojúhelníku, čili připomenu ještě jednou septální cíp jeho baze, ostium sinus coronarii a prodloužení té
řasy vena cava inferioris, tam je ten atrioventrikulární uzel, který jde k určitému pomalení, z AV uzlu vychází potom AV svazek, který proráží vlastně vazivem toho srdečního skeletu přes pars membranáce a septí a pokračujeme tadyhle do septa, kde se ten svazek rozpadá na pravé a levé Tavarovo ramenko. Tady je asi na místě si říct, že ten myokard síní a myokard komor je oddělen právě tím srdečním skeletem, takže převodní systém představuje vlastně jediné vodivé spojení mezi síní a komorou. A je tak zajištěno, že se ta komora aktivuje postupně a ještě když se podíváme, odkud se začne aktivovat, tak se začne aktivovat od hrotu směrem k bazi. Což je samozřejmě pro nás výhodné, protože ten myokard těch komor se začne kroutit, ždímat a vyprazňovat tu krev právě do ústí těch velkých cév, ať se jedná o aortu nebo o truncus pulmonalis. Když to kdyby se ten myokard aktivoval a kontrahoval tadyhle od zhora směrem k apexu, tak budeme tu krev tlačit před sebou. Je výhodnější, že se aktivuje do srdce apexu směrem k bazi. Tady je snímek histologický, jak vypadá atrioventrikulární nebo makroskopický snímek, jak vypadá ještě poloha toho atrioventrikulárního uzlu. Tady jsou obrázky, jak to namaloval Tavara ve své publikaci v roku 1906. Tady je nástřik těch Tavarových kamínek tušně. Jak se to povede? My bychom si měli říct, že na rozdíl od těch myokardových spojek, které jsou síní, tak ta Tavarova ramenka a vlastně i Purkinova vlákna mají svůj jemný vazivový obal, vazivovou pochvu. Je to vlastně taková bužírka na kabelu. Takže vy musíte trefit ten obal toho ramenka a potom se ta tuš nerozleje volně, endokardiálně. Vlastně potom konturuje jenom ten převodní systém. Tady v histologickém řezu je vidět, jak ten atrioventrikulární svazek je izolován tím zeleným vazivem, to je nějaký trichrom, tadyhle je myokard, tohle je vazivo a jediný vodivý spojení je právě ten svazek. Co se týče těch ramének, tak v levé komoře se ramenko dělí ještě na přední a zadní věte a teprve potom na ty subendokardiální vlákna. Tady máme obrázek z experimentálního zvířete, králík, kde je obarven ten převodní systém potom protilátkou. Vy jste to viděli, tady je vlastně fluorescenční reportérový gen vložený, čili myš, který svítí převodní systém, protože ten zelený fluorescenční protein je vložený za konexín 40, což je bílkovina, která je specifická pro tu komorovou část toho převodního systému, čili vidíme především Purkinova vlákna. Takže to je anatomie převodního systému. Samozřejmě srdce má i svou vlastní inervaci, byť samotné srdce může být, i když je od té inervace odpojeno, to bylo pozorováno klasicky v experimentech na zvířatech, kdy jim přetěli jednak sympatikus a jednak parasympatikus, ale to srdce bylo dále, nebo když dáte srdce žabí nebo kuřecí, dáte ho do roztoku, kterým probubláváte kyslík, tak to srdce tam bije ještě řadu minut nebo až i hodin, když je to dostatečně teplé a
prokysličené. Takže ty nervy, které jdou k srdci, neiniciují kontrakci. A nějakým způsobem regulují jednak frekvenci, jednak tu sílu toho stahu a nějakým způsobem ovlivňují i rychlost vedení v tom převodním systému. A ta inervace má také vliv potom na průsvit těch koronárních cév, takže se zvýšenou frekvencí, se zvýšenými nároky na kyslík dochází potom k dilataci koronárního řečiště. Všechno zajišťuje sympatikus, když to opačný efekt má parasympatikus, nervus vagus, kdy dochází k zpomalení frekvence, k zpomalení vedení, snížení síly těch stahů a vlastně vazokonstrikci nebo nemění se pusty těch koronárních cév. Tady na schématu si můžeme říct, že tedy parasympatikus je reprezentován pravým a levým vagem, který je společně s vlákny z krčního a zhrudního sympatiku vytváří na srdci pleteně. Ty pleteně jsou lokalizovány jako takzvaná povrchová pleteň, která je uložená mezi aortou a truncus pulmonalis a hluboká pleteň, která je mezi aortou a tracheou. Ty pletení potom jdou ta vlákna na povrch těch síní a potom podél C až na komory. Na povrchu těch síní je celá řada vlastně neuronů, kde dochází k přepojení mezi těmi vlákny sympatiku a parasympatiku, čili se hovoří o tom, že jsou tam epikardiální ganglia a nadměrná aktivita lidských buněk potom ovlivňuje samozřejmě i převodní systém a může být to zdrojem nejrůznějších arytmií, čili dneska léčba některých arytmií je vlastně dána tak, že se likvidují nějakou radiofrekvenční ablací nebo kryolézí, tato povrchová ganglia, která jsou v tom epik. Co se týče cévního zásobení, tak měli bychom si říct, že co se týče označení tepen, tak používáme termín věnčité tepny nebo koronární tepny. Asi se to slangově tak říká, správně, že je arteria coronaria, dextra a sinistra. Co se týče žil, tak správně bychom měli říkat, že jsou srdeční žíly zvané vene cordis. Některé knihy používají analogický termín a říkají, že máme levou a pravou koronární žílu, vena coronaria. Nám se to asi úplně nezdá. Jsme tradičnější, čili máme arterie coronarie a vena cordis. Tady jsou vypsány ty nejdůležitější věci. Ale to, co je podstatné vědět. Jak pravá, tak levá koronární tepna vstupují z aorty. Ty hlavní kmeny probíhají na povrchu srdce v tom subendokardovém kuku. Společně s nimi budou probíhat i ty větší kmeny těch žil. Teprve v určité vzdálenosti od té aorty a od určitého kalibru ty koronární tepny vstupují do toho myokardu a postupně se větví na úroveň těch kapilár toho myokardu. De facto tak, že poměr kapilár vzhledem k počtu svalových buněk je výsledku 1:1. Je to proto, aby byla co nejkratší difuzní dráha pro kyslík, aby dobře mohl fungovat ten metabolismus v těch kardiomyocytech a byla možná ta neustálá kontrakce toho srdce.
Takže když začneme popisovat pravou koronární tepnu, tak vidíme, že první úsek pravé koronární tepny leží vlastně mezi aortou a ten odstup je kryt trochu tady truncus pulmonalis, čili je potřeba si trošku odtáhnout ten truncus pulmonalis, aby jsme našli odstup pravé koronární tepny. Potom se ta koronární tepna vsouvá do žlábku, který je mezi pravým ouškem a pravou komorou. Běží v tom žlábku, cestou vydává větvičky pravé síni a nodus sinoatrialis a větvičky výtokové části pravé komory. Potom se dostáváme k okraji srdce, kde bude probíhat větev, které budeme říkat ramus marginalis. A potom se ta pravá koronární tepna přetočí na spodní ploch srdce, kde potom se pokládá do žlábku mezi pravou a levou komoru. Takže ta konečná větev se jmenuje ramus interventricularis posterior. Levá koronární tepna odstupuje také z aorty. Ten první úsek je kryt opět levým ouškem a na rozdíl od té pravé koronárky se hned dělí na dvě hlavní větve. Na větev, která zůstává vepředu ve žlábku mezi pravou a levou komorou, takzvaný ramus interventricularis anterior, a na cévu, která se přetáčí na zadní plochu srdce, takzvaný ramus circumflexus. Ještě lépe je to vidět při pohledu z hora, čili pravá koronární tepna. Dlouhý kmen postupně se větví, stáčí se na zadní plochu srdce, kdežto levá koronárka, krátký hlavní kmen do 1 cm a potom dvě hlavní silné větve, ramus interventricularis anterior, ramus circumflexus. Z toho důvodu taky někdy kliničtí lékaři říkají, že máme tři koronární cévy, protože ten ramus interventricularis anterior je tak silný a důležitý, že ho vlastně považují za samostatnou koronární cévu, byť ty ústí jsou tady jenom dvě. Z těch důležitých větví, jak jsem říkal, pravá koronárka vyživuje sinoatriální uzel, pravou síň, vydává marginální větev podél okraje pravé komory a stáčí se na zadní plochu jako ramus interventricularis posterior. Levá koronární tepna, dvě hlavní větve, ramus interventricularis anterior, ze kterého odstupují větve šikmé, tamní diagonales, které můžou být dvě, tři, a potom větev, která se stáčí na zadní plochu jako ramus circumflexus, cestou z toho zase odstoupí ramus marginalis. Tak to je to asi 60% populace. Kdybychom přemýšleli, jak je uspořádané to rozvodí mezi pravou a levou koronární tepnou myokardu, tak na průřezu bychom dostali zhruba tento obraz. Čili vidíme, že převážná část pravé přední stěny komory, celá zadní plocha levé komory, zadní třetina septa a část levé komory je zásobena pravou koronární tepnou, takže to většina levé komory, přední dvě třetiny septa a přilehlý úsek stěny pravé komory je potom zásoben z levé koronární cévy. Co se týče papilárních svalů, tak přední papilární sval vpravo a zadní papilární sval vlevo má dvojí zásobení, jak z pravé, tak z levé koronární tepny. Tady je vidět zásobení toho septa, čili zadní třetina je z pravé koronárky, přední z levé. Znamená to i to, že pravá koronární tepna zásobuje nodus sinoatrialis i nodus atrioventricularis, čili poruchy v oblasti prokrvení pravé koronární tepny inklinují k poruchám rytmu, kdežto poruchy v zásobení levé koronární tepny
tam to je mechanické selhávání. Má určitě smysl znát tento průřez a to rozhraní, protože vy dneska můžete koukat na vyšetření, které získáte ze živého pacienta, které vám ukazuje, jak je ta stěna té komory prokrvená, jestli jsou tam někde okrsky, které jsou málo prokrvené, takže bychom měli mít určitou představu o té normální distribuci. Tady korozivní preparát do těch hlavních kmenů je nastřiknutá pryskyřice. Vidíte, že se dostává i do úrovně těch věcí, které jsou už potom v tom myokardu, až téměř na úroveň těch arteriol a kapilár, čili vidíme tu naprosto jemnou síť kolem každé svalové buňky. A tahle dvojice obrázku ukazuje to, že ne vždy je to zásobení podle učebnice, ale někdy může být převaha pravé koronární tepny, někdy může převažovat levá koronární tepna. U zdravého nebo respektive pacient nijak nepociťuje, jaký typ zásobení má do té doby, než mu děláte koronarografii a začnete přemýšlet o tom, jakým způsobem budete plánovat přemostění zúžených úseků. Takže potom je potřeba pro toho kardiochirurga, aby znal, jak přesně ty koronární tepny ten jednotlivý pacient má. Dokud jste zdraví, tak je vlastně jedno. Tady se můžeme podívat, jak vypadá to učebnicové schéma, které je asi u těch 60% populace. Pak je část lidí, která má převahu té pravé a část, která má převahu levé koronární tepny. Vlastně nejvíc se to liší v zásobení té zadní plochy, která je převahá té bránici. Je to vlastně o tom, jak moc nebo málo se pravá koronární céva podílí na zásobení vlastně diafragmatické plochy levé komory. Ještě bychom si měli říct, že anastomózy mezi pravou a levou koronární tepnou sice mohou být, jsou popisovány v oblasti hrotu, ale jsou tak malé, že funkčně nestačí. Když dojde k uzávěru kmene, tak ty anastomózy apikální nestačí nahradit ten průtok, který jde tady tím hlavním kmenem. Takže existují, ale jako bychom je neměli. Vy dokážete znázornit to koronární řečiště u člověka různými metodami. Obecně se tomu říká koronarografie. Tohle to je koronarografie vytvořená na CT přístroji, kdy do oběhu pacienta je stříknuta kontrastní látka a potom následuje velmi rychlá série CT snímku v hrudníku. Vy dokážete odstranit to okolí, takže vám zůstane ten kontrast těch CV. Falešně obarvíte ty jednotlivé úseky srdeční, čili tady vidíme pravou síň, pravou komoru, levou síň, pravou a levou koronární cévu. Tady z té levé koronární cévy vidíme to hlavní větevné rámus interventricularis anterior, z něj odstupující rámy diagonales. Tady je pravá koronárka mezi pravou síní a pravou komorou, rámus marginalis a tady se stáčí dozadu. Když se podíváme zezadu na to samé srdce, pravá síň, levá síň, pravá komora, levá komora. Tady přichází pravá koronární tepna. Vidíme tady tu její interventrikulární větev a vidíme, že ta pravá koronárka zásobuje ještě i podstatnou část levé komory, čili tady je určitě převaha zásobení z pravé koronární tepny. Na levé straně tady vidíme přicházet ten rámus circumflexus a na něm rozeznáme ten rámus marginalis. Ta céva končí někde v té jedné třetině. Takhle si můžete hrát, odstraníte vlastně srdce, necháte si tam jenom ty pouhé cévy, abyste na to viděli a hledáte na nich ty stenózy. Takže to je jedna možnost, jak
ještě řekneme o tom, že máme srdeční žíly, je to logické. Čili já začnu pozadu. Naprostá většina krve z myokardu je odváděna hlavním sběrným kmenem, který se jmenuje sinus coronarius. Ten sinus coronarius najdeme mezi levou síní a levou komorou, jak vyústuje tady do pravé síně od vene cava inferioris, a vlastně do toho sinus coronarius nám přispívají jednak poměrně velké žíly, které mají své jméno, potom řada drobných žilek, které jméno nemají. Tímhletím systémem toho sinus coronarius odtéká zhruba 70% krve z toho myokardu. Z těch žil, které mají jméno a které byste měli znát, je jednak vena cordis media, která běží v sulcus interventricularis posterior společně s tou větví z pravé koronárky, či z ramus interventricularis posterior. Pak byste měli znát žílu, která přichází z levé síně, zvaná vena obliqua atrii sinistri, to je pozůstatek po levostranný cava superior. Potom ze předu z pravé komory přicházející vénu cordis parvu, nejmenší, a ze předu zleva vénu cordis magnu. Tu najdu ve předu podél vlastně ramus interventricularis anterior. Takže to je jeden systém sinus coronarius. V anglických učebnicích tomu říkají greater cardiac venous system a pak je tady smaller cardiac venous system. To jsou drobné žíly, které ústí přímo do lumina. Jsou to žíly, které ústí do jakéhokoliv lumina, ať se jedná o pravou síň, pravou levou komoru. Zkrátka transmurálně jdou a otevírají se přímo a najdeme ty jejich ústí jako takové drobounké otvůrky přímo v lumenu těch jednotlivých srdečních oddílů a odvádí kolem 30% té krve. Takže tady je souhrný diapozitiv o těch tepnách žilách. Co se týče limfy, tak platí obdobné pravidlo jako všude jinde na těle. Lymfatika jsou vytvořena podél žil. Je to z toho důvodu, že lymfatický epitel vzniká pučením venózního epitelu, čili je jasný, že ty lymfatické sítě směřují kolem těch žil. V oblasti srdce jsou vytvořeny teda určité pleteně subendokardové, myokardové, potom subepikardu, kde potom sledují průběh těch srdečních žil a jsou vytvořené dva hlavní svazky vepředu, jeden zadní kolektor, které potom končí u uzlin. Jedna uzlina je před aortou, jedna je za aortou, čili nodus retroaorticus a preaorticus, a odtud ta limfa potom jde do dalších uzlin, které jsou podél tracheji. Svou lymfatickou drenáž má perikard, ta končí tady taky v těch paratracheálních uzlinách a potom je to odváděno v tom bronchomediastinálním trunku dál. Protože nádory srdce jsou velmi vzácné, tak i vlastně se lékař s tou lymfatickou drenáží se setkává velmi. Nejčastější problém je samozřejmě problém s cévním zásobením. Víte, že existuje jednotka nebo kategorie, která se označuje jako ischemická choroba srdeční, která je nejčastěji působena stenózami těch velkých koronárních kmenů. Tady bych udělal malou odbočku. To je klasický obraz, pacient s bolestmi na hrudi, které mohou vyústit
až teda v úplný uzávěr těch velkých kmenů, které vyústí v infarkt. Když je odvezen do nemocnice a uděláte mu tohle základní vyšetření, tak najdete stenózu na kmeni velké cévy. To je klasická situace. Dneska se ukazuje, že řada pacientů má podobné obtíže, na EKG bude mít infarkt, když mu uděláte koronarografii a ona bude normální a budou postižené jeho kapiláry. To je situace mnohem zapeklitější, protože jak si teďka ukážeme, stenózu na velké cévě dokážeme dilatovat nejrůznějšími metodami, nebo dokážeme vytvořit bypass, našít tady nějakou obíšku. Kdežto když je postiženo to kapilární řečiště, tak tam žádný z těch zákroků vlastně nemůžeme provést, protože to je postižení všech kapilár, které jsou už v kontaktu s těmi kardiomyocyty. Tato situace postihuje především ženy, je tam určitá endokrinní závislost právě na těch estrogenech a je to teda mnohem závažnější. Takže tohle je klasická stenóza na ramus interventricular anterior, kterou katetrem, na kterém je balónek, můžete dilatovat do téměř původní šířky a potom na tom balónku máte navlačenou takovou síťku, která se označuje jako stent. Tam zanecháte v tom místě toho zúžení jako prevenci opětovného zúžení, opětovné stenózy. Tou katetrizací, balónkovou angioplastikou a následně zavedenými stenty můžete ošetřovat stenózy, které jsou krátké a kterých není mnoho. Pokud ten zúžený úsek je dlouhý a jsou mnohočetné, tak spíš volíte řešení, že šijete jakési přemostění neboli bypass. To máme na tomto schématu, vidíme, že ty bypassy mohou být nejrůznější konstrukce. Nejčastěji se používá arteria toracika interna jako céva, kterou máte vlastně odstupující blízko od srdce z arteria subklávia, takže ji odpreparujete od stěny hrudníku, tadyhle necháte ten odstup té subklávě a přesunete ji za to zúžené místo a tam přišijete k té koronární cévě. Druhá možnost je vzít arteriální štěp, našít ho na aortu a příslušnou koronární cévu nebo použijete štěp žilní. Tepené štěpy můžete získat z arteria radialis, žilní štěpy získáváte z žil dolní končetiny. Co je lepší? No samozřejmě žilní štěp je adaptovaný na to, že to je tepené řečiště, na ty vyšší tlaky, které tady jsou, čili se nemusí přestavovat, lépe funguje, když to žilní štěp má mnohem slabší stěnu, není adaptován na tlak v koronárním řečišti, čili snáze se uzavírá, jeho selhání je častější. Na druhou stranu těch žil, které můžeme použít, máme na tom těle přece jenom víc centimetrů, než na ty tepené štěpy z té arteria radialis. Takhle potom vypadá CT angiografie u pacienta, který je po bypassu tadyhle z toraciky interny a dvojnásobném aortokoronárním bypassu. Tady ještě z dalších směrů. A ještě bychom na závěr si měli říct, že do toho srdce můžeme pronikat luminem těch velkých cév. Jedna možnost je katetrizovat to srdce přes žilní systém, tak se dostaneme do pravé síně, pravé komory a až do plicnice, což je využíváno při zavádění elektrod pacemakeru, když léčím nějakou arytmii, nebo když ten katétr zavedu až do plicnice, tak jsem schopen měřit tlaky v plicnici a hodnotit takové parametry. Je to vlastně stejná cesta, kudy zavádíte i centrální žilní katéter, čili buď přes vena subklávia nebo přes vena jugularis. No, do levého srdce se dostáváme přes
tepené řečiště, nejčastěji přes femorální tepnu, zpětně iliaku, břišní aortu, hrudní aortu, oblouk aorty do odstupu koronárek, anebo přes arteria radialis, brachialis, následně subklávia a obloukem. Průkopníkem srdeční katetrizace byl německý lékař Werner Forsman, který pracoval v okresní nemocnici nedaleko Berlína a přemýšlel o tom, jak by vyšetřoval vlastně kontrastní látkou srdce, a jednoho dne sám na sobě provedl pokus, že vypreparoval si v levé kubitě žílu, tou nasoukal tenký močový katétr až vlastně do pravé síně a sám došel si ještě na rentgen, a to je jeho vlastní rentgenový snímek, vlastně první srdeční katetrizace, aby právě zdokumentoval, že ten katetr zavedl až do té pravé síně. Čili je to jednak průkopník centrálního žítelního katetru a vlastně srdeční katetrizace. Velkým odstupem potom v roce 56 dostal ještě s dalšími vědci právě Nobelovu cenu. Když se dneska mluví o přenosu poznatků a technologií, tak už o rok později Otto Klein v Praze pomocí této metody katetrizoval pacienty a měřil jejich srdeční výdej. Další povídání je věnováno perikardu. Perikard jako tuhý vazivový obal vlastně kryje to srdce a má dva listy. Vlastní fibrózní perikard nebo taky perikard parietální a potom vnitřní list, který je tvořen tím mezotelem, tou serózou, která je na povrchu toho vlastního srdce. Čili přes velké cévy, ať arterie nebo žíly, ten parietální perikard přechází na to vlastní srdce a mění název, a buď tomu říkáme perikardium viscerale nebo vlastní epikard. Mezi těmi dvěmi listy je samozřejmě štěrbinovitý prostor. Je to virtuální prostor, kde je minimum té tekutiny, která ale umožňuje to klouzání toho srdce po tom parietálním listu. Ta tekutina se za některých patologických stavů může zmnožovat jako výpotek, takže potom máme serózní perikarditidu. Výpotek, když je velký, tak mechanicky utlačuje to srdce a zhoršuje jeho výdej. Pokud do toho perikardu ta tekutina přibývá rychle, to může vést k tzv. Tamponádě srdeční a náhlé smrti. Takže tady je na schématu vidět parietální list, jak přes velké cévy přechází jako vlastní epikard na povrch toho srdce. Tady na schématu anatomickém vidíme přechod přes ty velké cévy na to vlastní srdce. Vidíme, že vlastně určitý úsek těch velkých cév je intraperikardiálně, zhruba polovina vena cava superior je extra a polovina intraperikardiálně, a i určitá část truncus pulmonalis a arcus aorte nebo aorta ascendens je vlastně je intraperikardiálně. Ten perikard přechází potom na povrch srdce. Tohle je perikard, který vidíme v hrudníku, když to srdce vyjmeme. Vidíme tady tu linku přechodu toho perikardu, jak lemuje ty velké žíly. To je jedno místo toho přechodu, které je označováno jako takzvaná porta venarum. Druhé místo přechodu na to srdce je kolem velkých tepen, takzvaná porta arteriarum. Mezi tou portou venarum a porta arteriarum je vlastně průchod. Tady lze strčit vlastně prst.
záhyb perikardu je samozřejmě tady mezi těmi žilami, vlastně za levou síní, čili to je tzv. Sinus oblíkus. Těch sinů, kam může zatékat kontrastní látka, je ještě několik, ale to už je otázka pro radiologii. My se podíváme tady zase na pitevní preparát, kde je rozstřížený perikard, jeho parietální vrstva, tohle je de facto viscerální perikard a potom tuk a ta tkanička je protažená kolem aorty a truncus pulmonalis, čili přes ten sinus transversus. Tady je vidět ten intraperikardiální úsek té aorty, intraperikardiální úsek vény cávy superior, kde jsou vidět, jak vstupují vény pulmonales ze zadu pravé směrem k levé síni. A když to srdce zdvihneme nahoru a vyklopíme ho, tak se díváme do sinus oblicus, který je mezi vénou cávou inferior, superior a pravými pulmonálními žilami a tady levými pulmonálními žilami. Takhle to vypadá, když se to srdce vyndá. Čili ústí pravých a levých pulmonálních žil a mezi nimi sinus oblicus a kolem aorty a truncus pulmonalis máme sinus. Jak jsme si říkali, perikard se může naplnit, takže potom je potřeba ho punktovat. Dneska se to dělá pod sonografickou kontrolou. To místo té punkce je voleno tady úhlu mezi procesus xiphoideus a obloukem žeber, čili přes bránici míříme vlastně do toho perikardu a má se mířit tadyhle na vlastně pravé sternoklavikulární skloubení. Dneska samozřejmě pod kontrolou ultrazvuku, abyste nepíchli do srdce, do komory. Ještě několik slov bychom měli věnovat rentgenovému stínu srdečnímu. Sice se rentgen dneska ve světě echa, CT, magnetické rezonance může zdát jako obsolentní metoda, nicméně je to metoda rychlá, jednoduchá, všude dostupná a o tom pacientovi přece vám něco řekne. Řekne vám něco o tom, jakou polohu má jeho srdce, jestli to srdce je zvětšené, jestli jsou tam nějaké kalcifikace, zároveň vám to ukáže jeho plíce a budete vidět, jestli má pacient zápal plic, jestli městná v malém oběhu, jestli má drazeně vodu na plici. Čili to jsou všechno důvody, proč stále dneska začínat rentgenovým snímkem, který je jednoduchý, levný a snadný. Abyste se v něm zorientovali, tak musíte znát tu interpretaci, co která linie znamená. Čili když budeme popisovat ten pravý obvod toho srdečního stínu, tak si můžeme říkat, že za usilovného nádechu můžeme vidět tady krátký úsek vény cávy inferior. Potom je ta kontura daná pravou síní. Potom na to navazuje kontura vena cava superior. Někdy je vidět část pravé brachiocefaliky. Na levé straně je kontura nahoře daná obloukem aorty, takzvaný aortální kaplík. Potom je oblouček, který odpovídá truncus pulmonalis, oblouček malý, který odpovídá levému oučku a největší oblouček, který je daný levou komorou. Vidíte, že pravá komora jako taková vidět není, protože je přímo proti vám tady za tím sternem. Čili pravá kontura je pravá síň, levá kontura dominantně převažuje levá komora a tady je potom tady diafragmatická plocha, vidíme i vlastně levou a pravou brániční klembu, vidíme, jak jsou asymetrické, levá klemba je nižší, pravá je vyšší, to je v pořádku. Můžeme dělat i nejrůznější šikmé projekce, to jsou dneska opravdu málo časté. Já jsem tenhle ten obrázek tady zařadil proto, aby jsme si uvědomili, co všechno vlastně za tím srdcem probíhá v tom mediastinu. Jednak, že to srdce bude naléhat vlastně na bifurkaci trakeji,
potom se nám tady bude souvat sen, který bude v kontaktu především s levou síní a částí levé komory. A potom tam podél té páteře se nám bude stáčet oblouk aorty a aorta toracika. Čili v tom oknu, které je vlastně za srdcem, nám probíhá cen. Toho se využívá k tomu, že do toho jícnu můžete zavést ultrazvukovou sondu a udělat tzv. Jícnové echo, čili vyšetření echokardiografické srdce, kde vám nepřekáží vlastně žebra, která překáží některým projekcím, když děláme to povrchové vyšetření. Samozřejmě dneska existuje i znázornění srdce pomocí magnetické rezonance. To je poměrně komplikované vyšetření, ale zase vám to ukáže úplně jiné věci, takže to v tom vyšetřovacím algoritmu má také své místo, ale je to teda vyšetření komplikované, drahé, náročné. Nicméně můžete potom detailně studovat, jak vypadá levá komora, pravá komora, jak vypadají síně. A poslední slajdy jsou věnované fetálnímu oběhu. Jak jsem už naznačil u pravé síně, ve fetálním oběhu jsou vytvořené zkraty. Takže kdybychom měli začít od začátku. Víme, že krev je okysličována vlastně přestupem kyslíku mezi cévami, které jsou ve stěně dělohy, a ten kyslík přechází do placenty. Ta krev, která je v té placentě, je pak tedy okysličena. Z placenty potom vedou cévy pupečníku směrem k tomu plodu a v oblasti pupku se ten pupečník rozpadá na jednu vénu umbilicalis a dvě artérie umbilicalis. Podle směru toku tomu srdci jsou ty cévy pojmenovány, nikoliv podle množství kyslíku. Čili paradoxně, a je to podobně jako v malém oběhu, vena umbilicalis přivádí kysličenou krev, kterou vy můžete najít teda od pupku po zadní ploše břišní stěny, vede směrem k játrům. V oblasti jater jde jedna spojka do jater, aby se vyživila ta játra. Potom je tam vytvořen mohutný zkrat, takzvaný ductus venosus, který vlastně obchází ten jaterní oběh a napojuje se ten ductus venosus přímo na vénu cávu inferior. Tím je zaručeno, že aspoň část té krve má pořád vysoký parciální tlak kyslíku a relativně hodně okysličená krev tak přichází venou cávou inferior do pravé síně. Tam valva vené cávy inferioris směřuje tok té krve přímo proti interatriálnímu septu, ve kterém je otvor, rámen ovále, a tím se dostává ta krev do levé síně. Z levé síně potom do levé komory a z levé komory je pumpována do aorty a tudy do systémového oběhu. Zpět, aby se ta krev mohla znovu okysličit, potom odtéká přes arterie umbilicales směrem zase k pupku a pupečníkem do placenty. Ty arterie umbilicales se oddělují z arteria iliaca interna. V té pravé síni se s nám stéká krev, která ještě přichází z oblasti hlavy, krku a horních končetin. Čili ta přichází přes venu cávu superior a nemísí se s tou krví, která přichází vena cáva inferior a směřuje přímo proti ostium atrioventriculare a míří do pravé komory. Z té pravé komory je regulárně pumpovaná přes truncus pulmonalis do plic. Nicméně plíce nefungují jako oxygenátor a proto je tady vytvořen další zkrat,
aby do plic vlastně teklo jenom minimum krve, které vlastně zajistí ten nutritivní oběh a nepotřebujeme oběh funkční, tak je tady vytvořen zkrat mezi truncus pulmonalis a aortou a ta přebytečná krev, která vlastně není potřeba v tom plicním oběhu, je převáděna tady do toho velkého oběhu. Nicméně všimněte si, že ten zkrat, takzvaný ductus arteriosus, je napojen na tu aortu až v místě, když z aorty odstoupí všechny velké cévy pro hlavu, krk a horní končetiny. Čili ten mozek má zase nějaké výhradní místo té distribuci toho kyslíku. Čili pro hlavu jde nejvíc okysličená krev, pro ty ostatní orgány už je ta krev smíšená s nižším parciálním tlakem. Takže ve fetálním oběhu máme ductus venosus, zkrat, aby jsme obešli játra, porámen ovále, aby jsme obešli pravou komoru a plíce, aby jsme šli jednou rovnou do levé síně. A pak máme ductus arteriosus mezi truncus pulmonalis a aortou, aby jsme se zase vyhnuli tomu plicnímu oběhu. Po porodu dochází postupně k závěru zkratů, k vazivové přeměně těch útvarů, čili z vény umbilicalis nám zůstává ligamentum teres hepatis, ductus venosus se přeměňuje na ligamentum venosum, porámen ovále se uzavírá a je místo toho fossa ovalis, ductus arteriosus se kontrahuje, vazivou je přestavuje, zůstává z něj ligamentum arteriosum. Samozřejmě může persistovat porámen ovále, to je nejčastější srdeční vada, může persistovat ductus arteriosus, to je poměrně častá srdeční vada. Takže to jsou další důvody, proč vlastně znát, jak vypadá ten fetální objekt. Dalším srdečním vadám se budeme věnovat v samostatné přednášce, která bude společná s vývojem srdce. Takže já bych tady pro dnešek se povídání ukončil, už asi je hodně dlouhé, takže já vám děkuju za pozornost. Když tak dotazy směřujte na můj e-mail, nebo si je necháme na tu přednášku, která se týká cév.